Tak, my si sem k nám do pohádkového království. Voláme chlapce, co rád staví z lega. Je to motorkář a závodník. A jmenuje se Davídek. A Laurinka, pojď za to. No počkej, Laurinko, ještě seď, ty tady máš krásná slova. No. Zdržíš tady, aby se červenala. No. Máš tady, neboj, půjdeš, ale máš tady moc hezká slova, to by byla škoda, abych to nepřečetla. Takže, k Davídkovi si zavoláme hodnou, klidnou holčičku, velkou cestovatelku, která se učí anglicky a ráda maluje. Lauri, teď je to tvoje, poběž. Lauri, to se tam se ty, ale paní celku zpětli, to není možný tohleto. No je, šikovná, vy. Ale Davídku, ty máš štěstí. Protože tady budeš mít ještě jednu ženskou. Ty jo. Protože já si k tobě ještě zavolám hodnou a chytrou holčičku, velkou parádnici a taky plavkyni, co ráda plave jako žabáci, která se jmenuje Klaudinka. Svatá trojice, přátelé, nakonec. Ty jo. Paní Michalka pláče, dojetím, alebo štěstím, teď nevím. Dojetím, jsou hodné děti, že jo. Ano. Kamarádi. Já vám přeju moc a moc úsměvů. Hodnou paní učitelku a ať máte hezký život spolu s kamarády před sebou. Ať se vám tam daří a velikánské jedničky k tomu. Klaudinko, připrav se na cestu. Klaudinko, připrav se. Připravit se. Klaudinko, můžeme? Pozor. Úsměv na maminku? Hurá! Hurá do školy! Davide, připravo se do školy. Davide. Jsi Davídek, vej. Pozor, do školy. Anglicky. Hurá, do školy! Tak to nejlepší nakonec, Laurinka. Laurinko, počkej ještě, interview s tebou. Ty jsi šikovná, umíš anglicky. Řekni panu Pohodovi anglicky. Pane Pohodo, jste skvělý. Já ne. Tomu neříkej, on to nemá stejnakrát, víš, že je skvělý. Mr. Pohoda is number one. Laurinko, připrav se na cestu kolem světa do školy, pozor, teď! Hurá, do školy! Zlatička, já vás poprosím, odneste ty krásné dárky maminkám, tatínkům. A vraťte se ke mně zpátky, ano? Protože my víme, že jste si ještě něco připravili. A hlavně víte, co na vás čeká? Šampáňo! Ty jo! Ale nejdřív ty dvě písničky. Mamince, tatínkovi...